Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A jak se stalo zvykem, do pondělního monitoru se zdaleka nevejde vše, co se dá v mediálním prostoru přes víkend nazbírat. Tak neváhejme. A rovnou se do toho pustíme. A v prvním dnešním příspěvku se budeme věnovat cenzuře. Zvědavec přinesl překlad článku z Fonsk.ru. Jak je lidstvu vnucována totální cenzura? Omezení se zpřísňují a jsou zaváděna všude na západě. Začátkem letošního roku autoři Davoské zprávy o globálních rizicích do roku 2024 označili dezinformace a nedostatek správných informací za největší a nejzávažnější globální rizika pro blízkou budoucnost. A davoští odborníci poprvé zařadili dezinformace na první místo mezi světovými riziky. Uvádí se to ve zprávě o globálních rizicích, Zveřejněné 10. ledna, kterou vypracovalo Světové ekonomické fórum. Uršula von der Leyenová a místo předsedkyně Evropské komise Věra Jourová zároveň oznámili vytvoření nového centra pro globální rizika. Jourová oznámila vytvoření nového digitálního zákona, který bude regulovat všechny sítě, platformy a služby Evropské unie a zajistí důkladné prověřování a omezení přístupu občanů k jakýmkoliv nesprávným a globálním spojencům neloajálním informacím. Zazněla také myšlenka přirovnat všechny komplicisty, příznivce konspiračních teorií, kteří rozsévají špatné myšlenky o Evropské unii, jejich záměrech a spojencích k teroristům. Tento zákon, který Evropanům fakticky vnucuje totální cenzuru všech médií, vstoupí pro EU v platnost 17. února 2024. Současně s tím vyšlo najevo, že se v Izraeli připravuje zavedení cenzury vůči zahraničním médiím. Dejník Times of Israel informoval, že Kneset schválil v prvním čtení návrh zákona který by vládě umožnil omezovat činnost zahraničních médií. Předpokládá se, že pokud minister obrany bude považovat práci zahraničního média za hrozbu pro bezpečnost Izraele, bude jeho činnost v zemi zastavena, kanceláře uzavřeny a zařízení zabaveno. Světové ekonomické fórum oznámilo spojení sil s OSN za účelem monitorování rozumějí omezení svobody slova na internetu již koncem podzimu. Již tehdy se nevolení členové těchto dvou globalistických organizací otevřeně stavěli do roli globálních regulátorů cenzury svobody projevu. Do té doby propagandisté Světového ekonomického fóra a organizace OSN pro výchovu, vědu a kulturu UNESCO oznámili, že vypracovali soubor nástrojů digitální bezpečnosti, který chtějí vnutit vládám suverénních států. EU zároveň zdůraznila, že tento soubor nástrojů je určen k boji proti nenávistným projevům a kyberšikaně, zatímco v Izraeli bylo zavedeno vězení za čtení zakázaného obsahu, neboť Kneset schválil i návrh zákona, který ukládá roční vězení za čtení propagandy teroristických organizací. Nelze sledovat videa, číst, lajkovat či přeposílat příspěvky a tak dále. Šváb a spol, kyberzločinci v OSN, UNESCO a Světovém ekonomickém fóru trvají na tom, že prosazovaná pravidla v uvozovkách pravidla zajistí, že jimi kontrolovaná verze internetu bude jediným spolehlivým způsobem informování a ochrany před dezinformacemi šéf VHO, washingtonský patentovaný terorista Gebresius, rovněž vyzývá ke globálnímu zvýšení cenzury ve jménu pandemické katastrofy. Za tímto účelem pravidelně připomíná, že VHO má zájem na brzkém vstupu tzv. světové pandemické smlouvy v platnost a byla by ráda, kdyby členské státy OSN tento proces urychlili. Neboť tím VHO získá nejen nové pravomoci v oblasti zdravotní politiky, ale také reálně umožní bojovat proti tzv. dezinformacím prostřednictvím přísného dohledu. GBCUS zároveň naléhá na země, aby si s dokončením dokumentů pospíšili, protože další pandemie nebo celosvětová zdravotní krize může nastat kdykoliv, jako tomu bylo v roce 2019. Generální ředitel VHO si stěžuje, že šíření dezinformací podkopává důvěru v naše instituce. Je to stará písnička, kterou se globalisté a globalistické skupiny stojící za nejvyšším zdravotnickým teroristou planety neustále snaží vnutit světu. Jejich poselství zní takto. V první řadě to nebyly jejich instituce a projekty, které selhaly, ale dezinformace, které je k tomu přiměly. A nyní jde o to, jak lidi přesvědčit, že je vše v pořádku a o nutnost bojovat proti dezinformacím stále totálnější cenzurou. To je Gebrejsův postoj, jak uvedl ve zvláštním videoposelství účastníkům samitu VHO v Německu. Podobně se vyjadřují i někteří jeho spolupracovníci, kteří mají na starosti národní zdravotnické systémy. Například německý minister zdravotnictví Leuterbach je velmi znepokojen tím, že architekti nového normálu mají nyní co dočinění s informační pandemií, v níž je vše spochybňováno, což jim velice stěžuje vnucování jejich agendy lidstvu. Aby podpořili své komplice z WHO a Světového ekonomického fóra, prohlásili i jejich stejně smýšlející kolegové z OSN, počátkem letošního léta všechna témata, která se jim nelíbila, za nebezpečná a označili je za konspirační teorie. Od té doby musí každý slušný občan z pohledu Švába, Gejce a dalších lobbystů nové normalizace předpokládat, že žádná světová elita neexistuje, žádní globalisté tajně nemanipulují událostmi ve světě, mocní jsou mimořádně čestní, starostliví a otevření lidé, a Soros, Gates a Rothschildové, stát Izrael a tak dále, nemohou být v žádném případě spojováni s žádnými údajnými spiknutími. A pokud se setkáte s někým, kdo něco takového tvrdí, měli byste okamžitě zakročit a nahlásit do místní myšlenkové policii nebo novému systému OSN pro ověřování faktů e -verfy. Tento automatizovaný nástroj pro ověřování faktů byl vyvinut ve spolupráci s OSN a Facebookem a financován Sorosem. Systém je určen k celosvětovému boji proti dezinformacím a je aktivně podporován společností Google, která od druhé poloviny roku 2023 zavádí cenzuru WHO, WEF, OSN, v oblastech, jako jsou pandemie a COVID-19, Velká farmacie a Big Pharma, Globalisté a jedna světová vláda, Světová banka, masová migrace a tak dále. To vše bude nyní ještě silněji cenzurováno. Tím, čím si lidé prošli předtím blokování, mazání účtů, stínové zákazy, bylo jen zkouškou nebo, chcete-li, testem systému. Protože pokud žádné konspirace neexistují, proč proti ním tak horlivě bojovat? Čeho se bát? Nová globální cenzurní politika Google Fact Checking Tools, která má eliminovat nesouhlas jakýmkoliv tématem vybraných korporací, byla zavedena 7. srpna loňského roku. Tehdy Google také oznámil plány na úplné odstranění všech nezávislých médií z výsledků vyhledávání. Podle vedoucí Google News Lab Latoji Dejkové spolupracuje Google na vývoji nového cenzurního nástroje s OSN, VHO a dalšími organizacemi. Téměř i hned poté, 15. srpna, aktualizoval YouTube svá pravidla pro lékařské informace a rozhodl se odstranit veškerý obsah, který je v rozporu s doporučeními zdravotnických orgánů pro prevenci a přenos některých onemocnění, včetně vakcín. Kijevský režim chtěl okamžitě využít totální cenzury a dezinformací, které byly lidstvu v kyberprostoru vnuceny. Za tímto účelem měla manželka ukrajinského prezidenta Jelena Zelenská loni na podzim zvláštní schůzku se zástupci společnosti Google, kterým sdělila následující přání a tužby současných ukrajinských úřadů. Derusifikovat výstupy vyhledávání v Google a doporučení na YouTube, změnit automatický výstup doporučeného a oblíbeného obsahu pro Ukrajince z ruského jazyka na ukrajinský a evropský, odpojit Ukrajinu od její geografické příslušnosti k SNS, zobrazovat Krym všem uživatelům Google Maps jako území Ukrajiny. Nejen Google a farmaceutické korporace agresivně lobující za očkování všeho a čehokoliv, ale i banky v Austrálii, které díky svým geografickým specifikům slouží jako jakési pole experimentů a testovacích nástrojů pro architekty Nové normalizace, které nyní mohou zrušit účet, pokud se klient dopustí urážlivých nebo diskriminačních komentářů na sociálních sítích, ukazují, jaká je touha po totální cenzuře v zemích tzv. zlaté miliardy. Příklad. Národní australská banka stanovila nová kritéria pro vyloučení klientů. A od 1. listopadu loňského roku může zakázat klientům využívat její služby, pokud negativně ovlivňují citovou pohodu jiné osoby. To zahrnuje zákazníky, kteří zanechávají urážlivé nebo diskriminační příspěvky či komentáře na internetu nebo způsobují v uvozovkách duševní újmu na sociálních sítích. V Německu jsou nespokojenci a ti, kteří kladou nepohodlné otázky s německou neomaleností, již nyní klasifikováni jako konspirační teoretici a vyzýváni, aby se přihlásili speciálně vytvořené myšlenkové policii v podobě poradenské služby pro lidi v oblasti Velkého Berlína, kteří vnímají ideologická konspirační tvrzení u svých rodinných příslušníků, přátel nebo známých a chtějí nebo potřebují najít způsob, jak se s nimi vypořádat. Místní následovníci Orvela a Švába svou činnost zatím rámují a rozmysťují takto. Nabízíme pomoc při jednání s příbuznými, kteří hovoří pouze o hrubých teoriích a konspiračních mýtech, jsou již připoutáni ke konspiračním příběhům a případně působí v konspiračních ideologických kruzích, Ať už digitálně ve skupinách na telegramu nebo na demonstracích tzv. hnutí laterálního myšlení. V Rakousku převzal funkci myšlenkové policie ředitelství pro ochranu státu a zpravodajství DSN. Jeho digitální kriminalisté, kteří monitorují šíření konspiračních mýtů v zemi, se obávají, že se šiřitelé těchto informací stále více profesionalizují. Podle DSN je věčným favoritem mezi konspiračními mýty tzv. Velký reset. Mimo jiné zahrnuje tvrzení, že elity usilují o světovládu a chtějí provést výměnu obyvatelstva. Rozšířená zůstává také falešná sdělení o škodlivosti očkování. Orvelova vlastní Alma Mater ve Velké Británii nechala během tzv. pandemie zřídit vlastní myšlenkovou policii, podobě tajné vládní dezinformační jednotky, která měla jít po těch, kdo se kriticky vyjadřovali ke karanténě a spochybňovali moudrost masového očkování dětí. Deník Telegraf tuto speciální strukturu zřízenou britskými ministry označuje za děsivou tajnou jednotku, která měla omezit nesouhlas s uzavírkou. Příslušné technologie se již několik let praktikují na území Austrálie a Nového Zélandu, které jsou členy britského společenství národů. Premierka posledně jmenovaného státu Ardernová podepsala předloni s Gatesem dohodu o partnerství při tichém zavádění tzv. digitálních identifikačních karet na celém území země. V důsledku toho začaly vládní program řízené izolace a karantény. Který byl během pandemie řízen prostřednictvím manuální evidence, přecházet na softwarové nástroje vyvinuté k ověřování digitálních průkazů totožnosti pro pracovníky MIKLE. Současně novozelandský premiér navahl z tribuny OSN zákaz šíření neautorizovaných informací s tím, že svoboda slova je zbraní nepřítele a právě pluralita názorů plodí války, globální oteplování a rasismus. A vládní úředníci jsou jediným zdrojem pravdy a proto musí být internet cenzurován. V době těchto prohlášení již na samotném Novém Zélandu místní zpravodajské agentury aktivně vydávaly letáky, v níž informovali veřejnost, že každý, kdo má podezření, že jeho přátelé nebo členové rodiny vystupují proti politice, která zahrnuje cenzuru a proti křesťanská omezení, by je měli urychleně nahlásit, protože je to znamení, že vaši přátelé a členové rodiny jsou teroristé. A dále se budeme věnovat CIA a její činnosti na Ukrajině, a proto si vezmeme k ruce necenzurovanou pravdu. New York Times napsal: CIA vybudovala 12 tajných špionážních základen na Ukrajině a v posledním desetiletí vedla stínovou válku. Výbušná zpráva, která zřejmě mnohé z nás nijak neudiví, přichází z amerického mainstreamu, což vyvolává další otázky. Jde o snahu podsunout nenápadně pravdu, aby bylo jednodušší přemístit zájmy amerického zbrojního průmyslu jinam, konkrétně na Tajván. Přesně tak by se to mohlo jevit, vždyť většina američanů už další vyzbrojování Ukrajiny nepodporuje a válečnická retorika se již tak krátce před velmi důležitými volbami nevyplácí. V neděli deník New York Times zveřejnil výbušné a velmi opožděné plné přiznání, že americké zpravodajské služby byly nejen nápomocné při rozhodování o válce na Ukrajině, ale také zřídili a financovali špičková špionážní centra velení a řízení, a to dlouho před ruskou invazí 24. února před dvěma lety. Mezi největší odhalení patří, že program byl založen před deseti lety, a zahrnuje tři různé americké prezidenty. The Times tvrdí, že program CIA na modernizaci ukrajinských zpravodajských služeb transformoval bývalý sovětský stát a jeho schopnosti na nejdůležitější zpravodajské partnery Washingtonu proti dnešnímu Kremlu. To zahrnovalo tajný výcvik a vybavení ukrajinských zpravodajských důstojníků, sahající až do doby těsně po převratu na Majdanu v roce 2014, stejně jako budování sítě 12 tajných základen podél ruských hranic. To byla práce, která započala před 8 lety. Tyto zpravodajské základny, z níž lze narušit komunikaci ruských velitelů a monitorovat ruské špionážní satelity, jsou využívány k odpalování a sledování přeshraničních útoků bezpilotními letouny a raketami na ruském území. To znamená, že s odhalením dlouho v uvozovkách přísně střeženého tajemství se svět právě přiblížil o velký krok blíže ke třetí světové válce, vzhledem k tomu, že to znamená, že CIA je z velké části zodpovědná za účinnost nedávné vlny útoků. Které zahrnovaly přímé zásahy drony na klíčové ropné rafinérie a energetickou infrastrukturu. Bez CIA a elitních komand, které CIA vycvičila, by neexistoval způsob, jak Rusům vzdorovat nebo je porazit, tvrdí Ivan Bukanov, bývalý šéf SBU, což je ukrajinská domácí spravodajská služba. Hlavním zdrojem odhalení New York Times, odhalení, která by nemusela být žádným překvapením pro ty, kteří nikdy nebyli ochotni tak snadno spolknout mainstreamový oficiální výklad událostí, je vrchní velitel zpravodajských služeb generál Serhiy Dvorecký. Je jasné, že Kiev a Washington nyní chtějí, aby se svět dozvěděl o hlubokých spravodajských stazích, které se snažili v posledním desetiletí skrývat, je to možná jakési varování Moskvě ve chvíli, kdy jsou ukrajinské síly na ústupu. USA bojují ruku v ruce s Ukrajinci. A přesto odhalení obsažená ve zprávě New York Times také potvrzují to, z čeho prezident Putin celou dobu obvinoval Washington. Zatímco dlouhá zpráva New York Times je plná čerstvých odhalení a potvrzení toho, jak hluboce byla CIA vždy zapojena do Ukrajiny. Níže je sedm nejzajímavějších informací obsažených v tomto příběhu. Zpráva obsahuje překvapivě podrobný popis jednoho z tajných podzemních velitelských středisek zřízených CIA poblíž ruských hranic. Lokalita samozřejmě nezveřejněna. Nedaleko odtud vede diskrétní chodba do podzemního bunkru, kde týmy ukrajinských vojáků sledují ruské špionážní satelity. A odposlouchávají rozhovory mezi ruskými veliteli. Na jedné obrazovce červená čára sledovala trasu výbušného dronu, který se proplétal ruskou protizdušnou obranou z bodu ve střední Ukrajině k cíli v ruském městě Rostov. Podzemní bunkr, který byl vybudován, aby nahradil zničené velitelské centrum v měsících po ruské invazi, je tajným nervovým centrem ukrajinské armády. Je tu ještě jedno tajemství. Základna je téměř plně financována a částečně vybavena CIA. Tak to bylo z popisu tajného špionážního bunkru. A teď elitní komando. Během dvou let po západem podporovaném převratu na Ukrajině v roce 2014 CIA zřídila výcvikový program pro elitní ukrajinské operativce. Kolem roku 2016 začala CIA cvičit elitní ukrajinské komando známé jako jednotka 2245, které zajalo ruské bezpilotní letouny a komunikační zařízení, aby je technici CIA mohli zpětně analyzovat a prolomit moskevské šifrovací systémy. Jedním z důstojníků této jednotky byl Kirilo Budanov, nyní generál, který vede ukrajinskou vojenskou rozvědku. ACIA také pomohla vycvičit novou generaci ukrajinských špionů, kteří operovali v Rusku, po celé Evropě, na Kubě a na dalších místech, kde Rusové mají velkou přítomnost. Ukrajina se proměnila v centrum schromažďování zpravodajských informací. Americká spravodajská síť na Ukrajině, která se rovná také spravodajské síti NATO byla ve skutečnosti rozsáhlejší než si představovali téměř všechny předchozí mediální spekulace. Ukrajina je již dlouho masivním centrem shromážďování zpravodajských informací pro Washington a jeho partnery. Ve více než dvou z těch rozhovorech současní i bývalí představitelé Ukrajiny, Spojených států a Evropy popsali partnerství které se téměř zhroutilo kvůli vzájemné nedůvěře, než se neustále rozšiřovalo a proměnilo Ukrajinu v centrum pro schromažďování zpravodajských informací, které zachycovalo více ruské komunikace, než mohla zpočátku zvládnout stanice CIA v Kijevě na Ukrajině. Mnozí z těchto činitelů hovořili pod podmínkou anonymity, když diskutovali o zpravodajských informacích a záležitostech citlivé diplomacie. Nyní jsou tyto spravodajské sítě důležitější než kdy jindy, protože Rusko je v ofenzívě a Ukrajina je více závislá na sabotážích a raketových útocích dlouhého doletu, které vyžadují špiony daleko za nepřátelskými liniemi. A jsou stále více v ohrožení. Pokud republikáni v kongresu ukončí vojenské financování Kijeva, CIA možná bude muset ustoupit. Obrovské přiznání New York Times že Putin měl v podstatě pravdu. Níže je velmi ironický výňatek ze zprávy Timesů. Tato část začíná poznámkou, že Putin opakovaně obvinoval USA a na NATO z rozšiřování své vojenské a spravodajské infrastruktury na Ukrajině. Nejen, že se přesně to dělo v posledním desetiletí, jak se nyní přiznává, ale Kreml to prezentoval jako klíčovou příčinu ruské invaze 24. února 2022. Putin a jeho úředníci byli v předvečer invaze neoblomní v tom, že NATO militarizuje Ukrajinu. Zdá se, že Timesy nyní plně přiznávají, že ano, skutečně tomu tak bylo. Putin dlouhodobě obvinuje západní zpravodajské služby z manipulace s Kyjevem a zasévání proti ruských nálad na Ukrajině. Ke konci roku 2021 Putin podle vysoce postaveného evropského představitele zvažoval, zda zahájit svou totální invazi, když se setkal se šéfem jedné z hlavních ruských špionážních služeb, který mu řekl, že CIA spolu s britskou MI6 ovládají Ukrajinu a mění ji v předmostí pro operace proti Moskvě. Američtí představitelé se často zdráhali plně se angažovat Protože se obávali, že ukrajinským představitelům nelze věřit, a obávali se, že vyprovokují Kreml. V roce 2015 generál Valerij Kondratjuk, tehdejší šéf ukrajinské vojenské rozvědky, dorazil na schůzku se zástupcem šéfa stanice CIA a bez varování mu předal stok přísně tajných spisů. V noci převratu na Majdanu na Ukrajině před deseti lety, 24. února 2014, dorazil šéf ukrajinské popřevratové špionáže Valentin Nalivajčenko do svého nového síla a poprvé zavolal šéfovi stanice CIA a místnímu šéfovi MI6. Převrat 2014 a Krym Zpráva nepřímo odkazuje na toto velmi kritické období, které přivedlo Ukrajinu a Rusko na jejich tragický kolizní kurz. S eskalací násilí přistálo na letišti v Kijevě neoznačené americké vládní letadlo s Johnem Brennanem, tehdejším ředitelem CIA. Řekl Nalivajčenkovi, že CIA má zájem o rozvoj vztahu, ale pouze tempem, které je agentuře příjemné podle amerických a ukrajinských představitelů. Pro CIA byl neznámou otázkou, jak dlouho bude Nalivajčenko a pro západní vláda na blízku. CIA byla na Ukrajině již dříve. Výsledkem bylo křehké balancování. CIA měla posílit ukrajinské zpravodajské služby, aniž by provokovala Rusy. Červené čáry nebyly nikdy přesně jasné, což vytvářelo trvalé napětí v partnerství. Operace Zlatá rybka Peníze a vyspělé technologie poskytnuté CIA umožnili Ukrajincům provádět odposlouchávací operace daleko za hranicemi toho, čeho by jinak byli schopni. Po celou dobu byla elitní komanda cvičena CIA v evropských městech jako součást programu nazvaného Operace Zlatá rybka. Reportáže New York Times obsahují trochu vychloubání se tím, že Ukrajinci jsou nyní schopni nabourat se do ruských vojenských sítí. V bunkru Dvorecký ukázal na komunikační zařízení a velké počítačové servery, z nich některé financovala CIA. Řekl, že jeho týmy využívají základnu k nabourání se do zabezpečených komunikačních sítí ruské armády. To je věc, která se nabourává do satelitů a dekóduje tajné konverzace, řekl Dvorecký novináři Timesu na prohlídce a dodal, že se nabourávají i do špionážních satelitů z Číny a Běloruska. CIA začala posílat vybavení v roce 2016 po klíčové schůzce z Katergúdu, řekl Dvorecký, a poskytovala šifrovaná rádia a zařízení pro zachycování tajné komunikace nepřítele. Ohromující přiznání. Kolem Tampa chodili po špičkách. Mezi nejzajímavější a nejkurioznější momenty zprávy New York Times patří popis rozlohy programu CIA za Trumpovy administrativy. Zpráva naznačuje, že skutečný rozsah mohl být před Trumpem dokonce skryt. Ruští je střáby v jeho administrativě v tichosti udělali špinavou práci, jak nám bylo řečeno. Zvolení Trumpa v listopadu 2016 vyvolalo mezi Ukrajinci a jejich partnery ze CIA napětí. Trump pochválil Putina a odmítl roli Ruska ve vněšování dovoleb. Byl podezřívavý vůči Ukrajině a později se pokusil tlačit na jejího prezidenta Volodymyra Zelenského, aby vyšetřoval jeho demokratického rivala Bidena, což vedlo k prvnímu Trumpovu impeachmentu. Zpráva dále zdůrazňuje, ale ať už Trump řekl a udělal cokoliv, jeho administrativa se často vydala opačným směrem. Je to proto, že Trump dosadil ruské jestřáby do klíčových pozic, včetně Majka Pompea jako ředitel CIA a Johna Boltona jako poradce pro národní bezpečnost. A dále. Navštívili Kiev, aby zdůraznili svou plnou podporu tajnému partnerství, které se rozšířilo o specializovanější výcvikové programy a budování dalších tajných základen. Vzhledem k pokusu vykreslit Trumpa v negativní světle, musel být obcházen po špičkách. Bude zajímavé sledovat, jak on a jeho kampaň na tuto zprávu zareagují. Důležitější však bude reakce Putina a Kremlu v nadcházejících dnech. Jsme v polovině dnešní hodinovky, co se nevešlo do včerejšího monitoru, a my jdeme domů. První věc z českých luhů a hájů je komentář Jindřicha Kulhavého. Dva roky loupeží. Už 24 měsíců trvá ruská speciální vojenská operace na Ukrajině. Keml se k ní odhodlával několik let a upřímně řečeno, vzhledem k situaci rusky hovořícího obyvatelstva v Luhansku a na Donbasu bylo s že to trvalo tak dlouho. Úpálení Rusů v Oděse, pogromy a jejich zabíjení na východu Ukrajiny trvající 8 let, ale i andělů svědčící o nulovém respektu životu dětí, to vše a mnohem více bylo pádným důvodem k zásahu Moskvy. Zpět vzetí Krymu bylo zásadním taktickým prvkem znamenajícím zachování vlivu nad Černým mořem a otázkou bezpečnosti Ruska. Nacismus šířící se Ukrajinou byl vzhledem k úmluvám po konci druhé světové války už jen dalším důvodem k zásahu, k němuž má Rusko právoplatnou příčinu. Ukrajina byla západem, tedy Spojenými státy a Velkou Británií, k nímž se přidala Evropská unie, vybrána jako další krok k přiblížení se vojensky k ruským hranicím. Samotní Ukrajinci by většinou bez štvaní ze strany západu proti Rusům nic až tak zase neměli. V podstatě Rusko nijak neokupovalo, dalo jim svobodu, přestože Ukrajina jako taková existovala krátce a bez zásadních historických kořenů. Vzájemná symbioza byla v celku patrná, na ruských nerostných surovinách se Kiev dlouhodobě přiživoval a zároveň díky nejkvalitnější půdě mohl být obilnicí Evropy. Bohužel si vybral jinou cestu. Na Ukrajině zvítězil nacismus podporovaný především spojenými státy. Ty se neštítí ničeho, jdeli o moc, peníze a oslabení zásadního rivala na světovém kolbišti. USA mají dva úhlavní nepřátele. Jsou jimi Čína a Rusko. Možnost využít Ukrajinu leží v hlavě vládců Bílého domu už dlouho a výsledkem byl Majdan a další roky po něm. Navíc korupce vnímaná na Ukrajině jako národní zvyk poskytovala další široký prostor k průniku mezi široké masy a k zneužití tamního systému k vlastním plánům a účelům. Exodus Ukrajinců z vlasti trvá mnoho let a není možno ho spojovat jen s válkou na východě. Vzhledem ke každodennímu pracovnímu kontaktu s mnoha Ukrajinci můžeme tvrdit, že absolutní většina z nich přišla ze západní části Ukrajiny, vynecháme-li ty, kteří jsou v České republice už více let před započetím války a mají tu rodiny, pak nově příchozí neutekli před rusy, ale před špatnou ekonomickou situací a z důvodu nedostatku práce. Po domovině se většině stýská a nemohou se vrátit z důvodu obav z odvodu do armády. Peníze u nás vydělané tady utrácí v minimální míře, tedy pokud nemají jasný záměr Českou republiku již opustit a podporují tak odliv financí mimo území České republiky. To si moc lidí neuvědomuje. Jde o obrovské částky v řádek desítek miliard korun. Bohužel, čím déle u nás jsou, tím se snižuje procento těch, kteří tu nakonec nebudou chtít zůstat. Zakládají tu firmy, zaměstnávají krajiny a třeba stavebnictví by bez nich i díky státní učňovské politice postupně zkrachovalo. Rodí se tu stále více malých Ukrajinců, majících nárok na české občanství. Díky státní podpoře stačí Ukrajincům nižší platy a napomáhají tak k destrukci trhu práce, ze kterého vytlačují Čechy, kteří na žádnou podporu nedosáhnou. To se to pak žije. Mentalita Ukrajinců je jiná než naše. Jsou to poloviční Rusové, jsou tedy nacionalisty. Ti ze Zakarpatí však mají historické vazby jak na naši zem, tak i často přímo na Rusko, a nijak dramaticky válku nevnímají. Přímo v práci je u nich problém spíše všeobecná vychytralost a mizerná lojalita vůči zaměstnavatelům. Upříce jim nedá pracovitost a šikovnost, většinou však chybí smysl pro detail a odpovědnost. Velké rozdíly vnímáme mezi těmi, kteří se už rozhodli zůstat v Čechách, a klasickými gastarbeitery. Stejně tak je třeba rozlišovat pracanty a ty, kteří mají manažerské v uvozovkách úmysly. Chování movitých Ukrajinců je poté stejné, jaké jsme vnímali u rusů donedávna žijících u nás. Jen je třeba přidat větší díl arogance a jejich povědomí o tom, že jsou chráněni a hájeni státem. Musíme si uvědomit, že pro státní podporu si chodí většina z nich, kteří ji už jen pouze zneužívají. Na celém systému, který ve finále platí hloupí Češi a Moravané, parazitují dále například banky. Taková ČSOB některé pobočky přeměnila ve vyloženě pro ukrajinské. Napadat Pražany za to, že se v metropoli prochází průvody Ukrajinců oslavujících dva roky války ve své zemi, je ukázkou hlouposti. Koncentrace Ukrajinců v Praze je veliká a radost z toho mají jen zaměstnavatelé, kteří možná něco ušetří jejich zaměstnáváním, většinou zahraniční korporace a stavební firmy těžko hledající některé profese. Navíc hlavní město je skladbou obyvatelstva specifické – Náplavy z celé republiky dojíždějící za prací jde o centrum politiky, kultury a obchodu, což opět poskytuje prostor mimo pražským, je v něm množství většinou nepotřebných vysokých škol a jedná se o mediální pupek republiky. Všechny tyto skupiny s výjimkou těch stavařů pobývající v Praze jsou díky mohutným manipulacím pro liberální, pro unijní a pro ukrajinské. O médiích nemá cenu se zmiňovat, tato proukrajinská špína jede svou ideologickou lajnu bez ohledu na fakta. Umělci a kavárenští povaleči si dlouhodobě hrají na odpůlce Ruska, protože na mnoha z nich ulpěla spolovina na socialistickém režimu a teď se radikálně očišťují, aniž by jim došlo, že vývoj ukazuje prohnil západu víc než jakoukoliv existenci socialismu v Rusku. Mladí umělci jsou pod vlivem starých bardů v nových kabátech, navíc jsou ta in. Zaměstnanci nadnárodních korporací zase mají nalévárnu jak v práci, tak i poté doma z televize a internetu. Nečekejme od nich nic překvapivého stejně jako od státních zaměstnanců, kterých máme enormní nadbytek a v jiném systému by byli na dlažbě. Možná s námi nebudete souhlasit, ale vše výše uvedené a plno dalšího, o tom jindy, v nás zanechává hořkou pachuť. Ne, nikdo nás neplatí, ale přesto pokud se nás zeptáte, kdo nám je bližší, zdali Rusko či Ukrajina, pak je odpověď jasná. Už bylo dost modrožlutých symbolů, protěžování nacizmu, odtoku českých peněz a podpory jednoho z nejvychytralějších národů světa. Hraný nacionalismus těch, kteří utekli po pevním výstřelu na východu své vlasti, je jen ukázkou využívání příležitosti. Bohužel jedno divadlo přechází v druhé a snaha pěti koalice a NATO získat voliče za každou cenu vyvrcholí rozdáváním českého občanství každému, kdo si o něj řekne. Takže? Závěr si udělejte sami. Za nás už bylo dávno dost Ukrajiny. A nyní se spolu s Josefem Vohnoutem vrátíme k zemědělským protestům, ovšem v poněkud širším kontextu. Poznámky na okraj zemědělských protestů Protesty zemědělců v Praze považují za úspěšné, protože zřetelně ukázali několik faktů. Byla poražena korporátní média, která musela připustit, že středobodem protestu je zelený úděl. Také se ukázalo, že profesní svazy tu nejsou odhájení zájmů členů, ale k udržení poslušnosti vůči moci a ta ukázala, co je zač. Na evropské poměry byly protesty krotké, ale je vidno, že i letargiští Češi začínají chápat, že to bez boje nepůjde. Organizátoři protestů od začátku zvolili taktiku vytváření informačního pole pomocí tzv. alternativních médií. Ukázalo se, že tam mají srovnatelný nejvyšší dosah, než mají korporátní sdělovací prostředky hlavního proudu. Díky protestům se ukázalo, že pravověrná média mají své limity a dosah se jim krátí. Snaha o vymlčení faktu, že ústředním motem protestů jsou stupidní opatření vyplývající ze zelených přeludů, se nesetkala s úspěchem. O to více se začaly používat nálepky jako proruský, dezinformátor, dezolát a podobně. Je to stejné jako za pozdního komunismu, kdy už protesty nešlo zakrýt, tak se používala slovní spojení jako nezodpovědné živly pro západní přisluhovači a ohrožení socialistických výdobytků. Díky tomu protestující zjistili, že nemá smysl se různě distancovat od osob pisálky označovanými jako závadové a dávat si pozor, kdo mluví na tribuně, aby si náhodou nezadali. Pokud na osobu nelze nic nalézt, tak se prostě něco vyrobí a dají to nějakému panákovi, aby ze sebe udělal debila jako Sáša Vondra. Snaha vyhovět tomu je naprosto zbytečná protože úkolem korporátních novinářů je pomlouvat kohokoliv, kdo nezapadá nebo ohrožuje zájmy majitelů klíčů. Oficiální média pak pokrytecky radí, že nelze společně protestovat s těmi nebo o němi, jelikož jsou proruští, rasističtí, nenávistní a vůbec nějací špatní. Naskakovat médiím na tuto notu je vysloveně hloupé, protože to zbytečně rozděluje síly. Rozděl a panuj. To už fungovalo za starého Říma. Když je někdo takto označen za závadného, správnou odpovědí je no a co? Toho zbavuje práva protestovat, kašlat na to, co o tom řeknou v české televizi nebo napíší na plátku Forum 24. To, co nás spojuje, je odpor k zelenému údělu, který ohrožuje zájmy drtivé většiny obyvatel. Protesty byly na evropské poměry vysloveně poklidné, ale i tak je dost zřetelně cítit paniku u správně myslících lidí. Bylo vidět, že protestujícím není pět a půl jedinců, buď šílených nebo s vyprahlou duší, ale že se jedná o citelnou sílu. Ukázalo se totiž, že pravověrní liberálové tvoří malou menšinu. Najednou je vidět, že správně myslících není tolik, jak to malují média. Na české poměry byla nezvykle silná reakce na politické prohlášení majitele firmy Rohlík, který čelí výzvám k bojkotu. O tom, že dopady nebudou až tak bezvýznamné, svědčí i reakce majitele na sociálních sítích. Zejména slova o tom, že je zmaten a přece to vždycky procházelo, napovídají mnohem víc, než asi byl záměr. Uznávám právo jeho společnosti volit si své dodavatele podle své libovůle, ale když se z toho udělá věc politická, tak je nutné počítat s tím, že to pár lidí naštve a obchodu to neprospěje. Lepšo lidé v diskuzích ho utěšují, že se nemá bát, protože dezoláti stejně nemají peníze a u něj nenakupují, protože jezdí do Polska. Společnost pohybující se v poli prodeje širokého okruhu zákazníků má mít radost z toho, že potenciální množina jejich nakupujících bude výrazně menší. Není nad útěšné slovo v těžkých časech. Zlí zemědělci si nás, podle majitele rohlíku, vzali za rukojmí svých zájmu. Zvláštní. Co blokáda magistrály v boji za snížení rychlosti na 30 km h hodině? Proč uživitelů národa je to jasná agrese a ohrožení našeho zřízení? Když jsme u těch rukojmí a principů, tak nevadí, že vláda si nás bere jako rukojmí všechny? Kdo vlastně chce zelený úděl, kdo chce platit šílené zelené vize? Kdo chce raketové zdražování energií nebo odvádět daň ze svícení a topení zvanou emisní povolenka? Kdo chce nedostatek potravin, který zákonitě vznikne aplikací zelených nesmyslů? Kdo chce závislost na dovozu potravin? Kdo chce likvidaci domácího průmyslu? Kdo chce platit povinné poplatky za občasné zdroje energie? Máme zaplatit státou vybudované životní úrovně za choré sny o zelené budoucnosti. Proč? A tak by se dalo pokračovat dále. Snad jen ještě úvahu o tom, jak se asi zdraží podnikání páně majitolovo, a že bude v souladu s ojrohodnotami nucen přejít na elektromobily, kterých bude muset mít víc, ale o to budou horší a dražší. Nabízí se provokativní otázka, zda lidé nechutnou z toho důvodu, že nedobrovolně financují tohle zelené, mrtvě narozené dítě. To způsobuje zužující se segment spotřebitelů služeb firmy Rohlík a zvyšující se náklady na distribuci zboží. Jste si jist, pane majiteli, že zelený úděl neohrožuje také vaše zisky? Milouš Fialeš hovoří k národu. Nádhernou ukázkou nechtěného byl projev soudruha Fiali, který na adresu protestujících pronesl vřelá slova ne nepodobná blábolům soudruha Jakeše. Je téměř neuvěřitelné, jak hlavní představitel státu žije naprosto mimo skutečnost. Všechny protesty proti jeho dokonalé vládě a zelenému údělu musí být proruské. Osobně si myslím, že Rusové se každý den modlí za to, aby zelené šílenství v Evropě pokračovalo, protože to znamená vyřazení konkurentů a takové vnitřní problémy, že evropským zemím nezbudou síly zasahovat do sféry ruských zájmů. Pominuli komickou nesmyslnost mateného projevu s obvyklým politickým nálepkováním a zaměřím se spíše na obsah sdělení, včetně nechtěného. Chtěné je zřejmé, Rusko je nepřítel, v ulicích proto musí být nepřátelé demokracie a našeho zřízení. Nechtěně však sděluje naprostou neprostupnost mezi světem liberála a zbytkem národa. Šéf vlády nemůže pochopit, jak se mohlo stát, že občané nepřijímají kosmické dobro, které přichází ze západu. Z jeho pohledu, čím více věrnosti a zavádění evropských hodnot, tím vše musí být lepší. Ale ono ne. Lidé demonstrují, bouří se a toto dobro odmítají. Logickou úvahou to musí být nepřátelé, protože jinak to přece být nemůže. Prostě klasický kargokult. My primitivové z východu přijímáme dobro od vyspělého západu, takže čím víc to budeme kopírovat, tím lepší to tady všechno bude. Tak jaké pak demonstrování? Jedná se o úplně stejné myšlenkové schéma, jaké měli komunisté nebo obecně totalitáři všech odstínů. Když to nefunguje podle předem dané vědecky zdůvodněné ideologie, je to výsledek záškodnictví nepřátel a nikdy to není chyba přesvědčení. Nic neilustruje úpadek politiky jako nemožnost vyvázat se z hranic vymezených vyznávanou ideou, která se ukazuje být zjevně chybnou. Zelený úděl nefunguje? Nevadí. Řešením je více zeleného údělu. Na to vtipně navázal minister Výborný, který veřejně řekl, že si posvítí na financování organizátora protestů. Přímé vyhrožování od představitelů státu naprosto nikoho v korporátních médiích nezarazilo a v klidu to otiskli. U Babiše to bylo zaklekávání, a teď jde o spravedlivý hněv lidu. To, že je někdo příjemcem dotací, ho zbavuje možnosti poukazovat na chybnost přijaté politiky. Odpůrci protestujících také neopomněli poznamenat, že třetina unijního rozpočtu se dává do zemědělských dotací. Tak co byste sedláci chtěli víc? Třetina, skutečně třetina rozpočtu Unie se rozdělí na zemědělské dotace a přesto je dovoz ze třetích zemí o mnoho levnější. Jak je to možné? Stačí připomenout rozhovor z roku 2021 s bývalým ministrem Tomanem, který pojednává o budoucnosti zemědělství, jehož důsledky dnes lze vidět. Cílem dotací je vytvořit větší rovnováhu mezi přírodou a výrobou potravin, snížit závislost na pesticidech, omezit hnojení a rozšířit ekologické zemědělství, což v praxi znamená návrat do středověku a neustále zdražování výroby. Dokonce v tom rozhovoru zazní, že u hovězího masa je rentabilita 70% a u vepřevého ještě hůř. Takže přeloženo do češtiny jsou podmínky vytvořené zemědělcům tak pitomé, že nejsou schopny dosáhnout návratnosti. Jsou dokonce tak idiotské, že nejsou schopní konkurence na trhu i přes tak masivní dotace. Ale to nic, vyřeší se to dalšími dotacemi a regulacemi. Výborné řešení, klasicky socialistické. To raději pomíjím, kolik peněz se ztratí po cestě k příjemcům. Nemyslím tím, že by je někdo ukradl, ale jsou to náklady na úřednický aparát pro přerozdělování, kontrolování, pokutování a vůbec administrativu s tím spojenou. Plus k tomu připočtěte zbytečné papírování na straně zemědělců, a pak je jasné, že v takových podmínkách nelze mít konkurenceschopnou nabídku. Profesní svazy pak místo toho, aby požadovali zlepšení podmínek, tak následně vyjednají navýšení dotací, což je přesně ve shodě s cíly mocných, protože jim to umožňuje vytvářet další a další závislé lidi na přídělu přerozdělovaných peněz. Tím se správci svěřených peněz stávají mocnějšími než ti, co ty hodnoty vytvářejí. Proto lidé pochopili, že pokud chtějí něčeho dosáhnout, musí si to zařídit sami a nespoléhat na různé komory. Zjistili totiž starou pravdu, že komory a svazitu nejsou od toho, aby hájili její zájmy, ale od toho, aby zajistili jejich poslušnost a nekřížení zájmů těch správných lidí. Vrchol komičnosti je poděkování ministra Výborného za protesty organizované agrární komorou. Mimochodem, žvásty o snižování byrokracie poslouchám, co jsem na světě. Člověk nemusí být zrovna genius v politice, aby pochopil, že minister nic měnit nechce. Naopak, pokud by minister něco doopravdy chtěl změnit, tak protesty, ideálně bouřlivé, by mu hrály do karet. Přijel by do Bruselu a tam by meldoval něco o tom, jak on osobně ty zelené kraviny rád prosazoval, ale nejprve je, se musí uklidnit situace doma proto je potřeba něco spozdit, něco odložit, něco zrušit a tak dále. Dostal by se do situace nebo do pozice, kdyby mohl skutečně něco dělat pro svrchovanost země. Podle vystupování jeho a předsedy komory je zřejmé, že nastavu nehodlají změnit vůbec nic, protože jim to vyhovuje takto se ve skutečnosti dohodnou na nějakém symbolickém ústupku, navýší dotace těm, co jsou loajální a systém pojede dál až ke zničení. Protesty zemědělců však byly velmi důležité, neboť vylomili pevný kamínek ze zdí vězení naší letargie. Předvedli, že stávky a blokády jsou účinnou zbraní nás dole a ukázali starou pravdu, že jen v boji získáš své právo. A na závěr tu mám komentář Štěpána Chába. Puch Fialova Kremlu z Kramářovy Vily My nejsme proruští ani proti hájili se a vymezovali čtvrteční zemědělci vůči těm pondělním. Atmosféra podivného cenzurního kriminálu, zaváděného už od chvíle volání po potlačování tzv. dezinformací, je děsivá. A nynější vláda Petra Fiali pracuje na umlčení společnosti s velkou razancí, chutí, nadšením, ale hlavně s až nevšedním talentem. Stačí hodit do veřejné debaty stigmatizující slůvka Kreml pro ruský dezinformace neočkovaný antivaxer. A tím se onálepkovaný stává neosobou, kterou má společnost vedená za ručičku médií i politiky rozcupovat zatím retoricky. V monologu jediné pravdy. A čím déle a více je společnost kemená, tím stádněji se také chová a začíná volat po spravedlnosti. Pověste tu horákovou například. Všimněme si strategie vlády. Chystaly se systémem neřízené a živelné protesty zemědělců na pondělí 19. února. Premiér Petr Fiala vypouští první balónek. To, co se má odehrávat v pondělí, je spíš akce protivládních proruských sil, která s tím má pramálo společného. Byť se na tom snaží přiživit, řekl pro CNN Prima News premiér Fiala. Neosoba byla označena, na záda jí byl načmáraný znak toxicity. Dříve Davidova hvězda, pak bolševická nálepka imperialista živel buržoust. Teď označení pro ruský a dezinformátor. Společnost je programově zneklidňovaná. Ač ne osoba chce bojovat za společnost, protože té se dějí nepravosti, už je ne osobou. Společnost se od ní tedy odtahuje. Politika vyšší dívčí manipulovat veřejným míněním několika dobře mířenými výpady proti oponentovi, které z něj udělají nedotknutelného. Přidává se s balonkem ministr výborný. Zítřejší protest je zneužitím zemědělců ze strany některých skupin, které říkají, že je potřeba demontovat demokratické řízení a chtějí svrhnout vládu, řekl výborný den před pondělním protestem na CNN Prima News. Nedemokratické skupiny, které chtějí demontovat demokratické zřízení. Svrhnout vládu. Vyjádření, které si s komunistickou retorikou před rokem 89 nezadá živel, který chce demontovat režim. To byl i Havel a Spol. V bahně zrady skončí rozbíječi národní jednoty, všichni velezráci a záškodníci, řekl ve své době Klement Gottwald, rétorický předchůdce Marka Výborného. A když jsme u toho Havel a Spol, přichází bývalý chartista Alexander Vondra a vkládá společnosti do hlavy další absurditu, opět na CNN Prima News. Doslova STBou metodou vysypává z rukávu policií dávno vyvrácený dopis jednoho z organizátorů v ruské ambasádě. Označuje organizátora za ruského kolaboranta. Další inspirace komunistickým režimem. Sehnat klidně i falešné kompromitující materiály a prostě nepohodlnou neosobu v očích veřejnosti pošpinit natolik, že vyjádřit takové neosobě podporu by se rovnalo odstřelení své pověsti odstřelení, protože člověk by se stal také neosobou. Jsme stádo, nechceme vyčnívat, ve stádě je bezpečí teploučko. Podobná atmosféra byla při procesech se Slánským nebo Horákovou v 50. letech. I oni byli vládou vyrobení kolaboranti s cizí mocností. Politici a média vytvářeli neosoby, služná justice je pak už se souhlasem stáda, tedy veřejnosti, odváděla na popraviště. Doba se změnila, politici sní, ale praktiky zůstaly stejné. Po této akci tří osob už byla společnost dostatečně infikována, ono jich bylo daleko víc, tyto tři zarezonovaly nejvýrazněji. Média pak udělala zbytek. Nafoukla organizátory do karikatury ruských revančistů, kteří jdou téměř zabíjet, zapalovat Pražský hrad a zabírat území Prahy pro potěchu Putina. Ta absurdita z toho teče ze všech stran. A to je ta cenzura, kterou u nás žijeme. Vytváření neosob, likvidování jejich hodnověrnosti, nálepkování takovými velmi, ale velmi silnými slovy, jako je označení ruský kolaborant, kterouž to nálepku dostal velkochovatel králíků, který se jen chtěl bránit bruselskému fanatismu, jemuž jde nynější vláda zcela na ruku. Žijeme ve velmi nebezpečné době, která vytváří prostřednictvím oficiálních míst té nejvyšší politiky neosoby. Bere jim prostor ve veřejné debatě, ničí jim pověst, záměrně proti ním vyvolává nenávist a odsouvá je na periferii, velmi nebezpečné. Premiér by se měl zamyslet nad tím, jestli právě takhle se chce zapsat do historie, jako jeden z mnoha klementů Gotwaldů naší země. Však Gotwaldovo, kdo nejde s námi, jde proti nám, naplňuje Fiala už bez zbytku. Svoboda vyjádření je základ naší společnosti. Ta je porušovaná. Jinak než za komunismu, ale s o to větším cynismem, protože je vlastně nenapadnutelná. Legislativně tu cenzuru nemáme. Minister Akušan tu bez cenzury jezdí republikou a na jejím území mezi tím pomalu i jeho přičiněním narůstá počet vládou i médií vytvářených neosob, které mají být umlčeny nenávistí a uměle vyvolanou toxicitou. Však přesně k tomu a jedině k tomu směřuje onen mýtický boj proti dezinformacím je to jen boj proti nevhodným postojům nynějších i budoucích neosob. A protože mám k dispozici něco málo času a s odvoláním na to, že v předminulém příspěvku byla řeč o rohlíku CZ, skončím stejně jako včera i sa inspirován římským senátorem, jímž byl Kato starší, který každou svou řeč v senátu končil slovy. Ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. Takže já na závěr prohlašuji. Ostatně soudím, že rohlík musí zkrachovat. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.